TV. Ahoj, tady Zuzu TV a dneska půjdeme na zvířátka. Dneska jdeme tady na zvířátka se podívat, tak uvidíme, co tam všechno budou mít. Táta nám šel koupit lístky a mají tady i nějaký veterány, jakože auta, starý. Podívej, Zuzi, tady nějaká ambulance, stará, hasiči starý. Ale my jdeme hlavně na ty zvířátka, viď? Jo. Tohle je buchanka, to se ještě prodává pořád nový. Co to je buchanka? Buchanka, to taky to jmenuje. Jo. Pořád se teda koupíš. To přijde jak stará sanitka. No, ono to taky je. A tady je, co je tohle? P.O. P.O. to nevím. To jsi taky požárníci, ne? Co, Zuzi? Ježiš. Ušákov, hele. Ušákov. A tamhle je ušák. Tady je ušák. Jo, tady jsou želvičky. Tady jsou kachny, nebo co to je? Jo, kačerov, hele, Zuzi, to jo. Si to přeč... No tady to máš napsaný, hele, želva nádherná, želva zelenavá, kachničky karolínská, mandarínská. Ty jsou hezky. No jo, jsou tam, se vyhřejvají, hele. Ježišmarja. Která bacha, nebo těch rýzno. Musela buď jí. Není to. Tak do tebe kouká, se do tebe zamilovala normálně. Brďo. Ten leží jak tady, jak prase, vej, Zuzi. Ale jak natahuje tu nohu, jak náš pes. Hmm. Nazdar, prase. Pepíku, to je holka, ale ne? Děku. Sedni. Pepíku, sedni. Hele, tam je Pepíku, sedni. Hodnej Pepí. Hodnej Pepí. Sedni, dej pacinku. Pepíku, sedni. Můj hodnej Pepí. Můj hodnej Pepí. Můj hodnej Pepí. Hodnej Pepíku. A mrzká, o co jsem? Takže dneska jedeme k Domince na oslavu. Má narozeniny Domínka. Narozeniny. Kolik jí bude, Zuzi? 9.
Tymíček ten s náma nepojede, ten bude doma. My si ještě něco ugrilujem, než pojedem, že dneska je krásný počasí venku. Zuzanka jí borůvky, já jsem byla nakoupit, takže si ugrilujem nějaký masíčko ještě a odpoledne se teda vydáme k Dominice. Zuzanko, ukáže, co si Dominice koupila těm narozeninám. Takže tuhle gigachobotničku jsme sehnali. No, ona z jedné strany, jestli to znáte, tak ona se směje a ukáže Zuzanko z druhé strany. Musí trošku zabrat. A z druhé strany je šťastná, nebo taková naštvaná, no. Takže Dominice jsme vzali takovouhle chobotnici. Dáme jí do dárkové taštičky, koupili jsme jí k tomu ještě nějaký čokolády. A Zuzi, ty jsi taková celá rozsuchaná, červená. Ty si říkáš, že jsi se škrábala tady. Jsi nějaká červená. Tak musíme učesat a nějak hezky se oblíknout na tu oslavu. Já jdu připravit na to grilování a potom se vyšperkuješ trošku ty na tu oslavu, ať nějak vypadáš, viď? Tak jo, my vám natočíme ještě něco i u Dominičky. Mhm. Jak ta oslava probíhala, tak se těšte. Dneska je takhle krásný počasí, jsem vám ještě chtěla ukázat. A tady už děláme dlažbu k bazénu, tak doufám, že to do léta bude hotový, aby už tam nebyl jenom ten beton, co tam byl. Tak vám to pak ukážem, no jak to vypadá. V bazénu máme zatím málo vody a je to špinavý, se musí vyčistit. To jaro je nějaký divný letos a je pořád zima, no ale dneska je krásný den, tak to musíme využít, takže se těšíme, no, až se budeme koupat. Takže já jdu na to, no, máme tady zeleninu, na salát, nějaký pečivo, koupila jsem už i melouna, tak jsem zvědavá, jaký bude vevnitř. Kukuřici, maso, Zuzanka chtěla vyzkoušet na grilu lilek, tak ji naložím i lilek. Tady máme mrkvičku pro našeho kalifa, teda vy jste se ptali, jestli velbloud je náš, tak není náš, on je tady jako v naší obci. Ale my mu prostě pravidelně vozíme mrkvičku anebo jablíčka. Zuzanka zase suší, samozřejmě to jí chutná, no a já jdu na to, jdu to teda připravit, aby jsme se mohli najíst. Mňam, mňam, mňam. A jet za tou Dominičkou, no. My se těšíme na oslavu, viď, Zuzí? Marušku. Tak holčičky, jsme tady u Domínky a jdeme na oslavu, budeme slavit. Jo. Počasíčko máme krásný teda dneska, tak jdeme na to. Tak Domí, kolik ti je let? 9. No tak to je super. Tak holky, tak můžete asi přát. A holčičku tady tu neznáme, ta je ze školy. Spolužička. Aha, to je Petruška. Tak se můžete holky seznámit, no. Všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, tě rodiče nezlobí a mám tě moc rád. Hezký. Všechno nejlepší, aby se měla nejlepší známky ve škole, aby se měla kamarády. No to bylo hezký, holky. Zdar. Dominička má kočičku, ale krásnou kočičku. Víte, ty jsi ale pěkná vypasená, no. Je to kočka. Ta kočka. A tady krmíme lamu. My jsme zase u nás tady, na farmičce. Jsme šli za velbloudem, ten je tamhle dole s tátou. My máme taky lamy. A krmíme tady lamu. Zanka jí dává čerstvou travičku a lama je úplně nadšená. Tam jsou ještě lamy nějaký vzadu, ale oni asi odpočívají. A tady ta je teda ráda, že Zanka jí dává trávu. A my jsme zase jeli na koloběžkách, Zuzi, viď? Má tady štrůdl. A nepůjdeme zase ještě na brusle kolečkový? Tak jo. Tak jdeme za kalifem. A já tam doběhnu. Počítejme to, jo? Dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Moje láska.
Zuzanka teďka sem chodí s tátou fakt skoro úplně každý den. Vždycky jdou na koloběžkách, mu dá mrkvičku nebo jablíčko, tak on už je na něj zvyklý. On vždycky přiběhne a dá takhle tu hlavu přes ten plot. No, on je láska, veď, kalívku. Fuj, to je, ale tady toto má slinu, ne, na no. sobě. Pusinku, on hodně pusinku, pusinku, no.